my teď zamíříme na briefing hnutí ANO, kde se jeho zástupci zřejmě také vyjádří ke kauze kolem odchodu Viktora Najmona z Úřadu práce. Dnes jsme na stínové vládě projednávali zjištění, se kterými dnes přišla média, kdy pan ministr Jurečka nabízel bývalému řediteli Úřadu práce dobré reference a především vysokou mimořádnou odměnu, pokud sám rezignuje. Shodli jsme se, že takové chování je zcela nepřijatelné. Stínová vláda na základě právních stanovisek konstatuje, že celá věc má prvky vydírání, uplácení a může se jednat o zneužití pravomoci úřední osoby. Máme tu služební zákon, který v tomto případě byl jednoznačně porušen. Stínová vláda proto vyzývá pana premiéra Fialu, pokud se potvrdí autenticita nahrávek, aby se celou věcí zabýval a v případě shledání porušení služebního zákona, tak aby Mariana Jurečku odvolal. Současně, aby informoval veřejnost, jaký zaujme další postup. Tak to je první kauza. Druhá je Česká pošta. Je neuvěřitelné, jakými dezinformacemi nás zásobují členové vlády. Například vicepremiér Rakušan, který plně odpovídá za současný stav České pošty. Českou poštu jsme zdědili údajně v takovém stavu, že na ní nikdo několik let ani nesáhnul. Tak dovolte rekapitulaci. Strategie, včetně transformace České pošty, byla schválena ještě za naší vlády, a to na podzim roku 2021. Byl vytvořen detailní plán rozdělení státního podniku a dovolte, abych citoval Český rozhlas z 25. 9. roku 2021, který uvádí: záměr má nyní na stole ministerstvo vnitra, ano, dobře slyšíme, na podzim 21, pod které státní podnik spadá a které musí transformaci posvětit. Vznik nových dceřiných společností, změny logistiky a tak dále. To už je detail té transformace. Takže naše otázka je jednoduchá. Co dělal pan ministr Rakušan v průběhu celého roku 2022? My si odpovíme. Nedělal nic. Teprve na začátku roku 2023, kdy začalo téct do bod, kdy bylo zle, tak oprášil tuto transformaci a začal ji představovat jakožto další vizi České pošty. Přišli jsme o jeden rok, přišli jsme o čas, přišli jsme o peníze, dělá se to hekticky a v důsledku toho taky tyto výsledky jsou takové, jaké jsou. Dále si pan ministr Rakušan přivlastnil zajištění 6 miliard korun, které padly na staré dluhy České pošty. Tak opět pojďme si to zrekapitulovat. Jedná se o zdroje, které odpovídají takzvanému notifikačnímu období roku 18 až 22 a v roce 2019, konkrétně v srpnu, byla dokončena naší vládou legislativní změna, která zvýšila kompenzaci takzvaných univerzálních služeb pošty státu ve výši 1,5 miliardy korun za rok, díky čemuž se může toto vyplácet. I hned poté začala notifikace, čili bylo to na podzim roku 2019, v gesci Ministerstva průmyslu a obchodu a pochopitelně Českého telekomunikačního úřadu. A dokončena byla, podotýkám dokončena, kdy fakticky dojela, byla v létě 2022. Ano, díky tomu získala pošta 6 miliard korun za období tedy 2018 až 2022 a ministr Rakušan zjednodušeně řečeno nezajistil vůbec nic. Pouze přirozenou cestou doběhl 3letý proces notifikace, který byl zahájen za naší vlády. Tak toliko k těm zásluhám. Kdyby tam nebylo těch 6 miliard, tak dneska Česká pošta už možná neexistuje. No a poslední věc, kterou bych jsem jenom připomněl k České poště, jsou ty takzvané náklady na transformaci, které přesáhnou, jak sdělil pan vicepremiér Rakušan, 8 miliard korun. Je třeba dodat, že pan ministr zmínil, že se jedná o proces, kde se použijí státní zdroje, půjčky od bank, prostředky z prodeje nepotřebného majetku a tak dále. Nekomentuji, jaký majetek bude Česká pošta nyní pod tlakem prodávat, ale je třeba zdůraznit, že jakékoliv státní zdroje, které by padly na tu transformaci, tak podléhají notifikaci Evropské komise, což vůbec není jednoduchý proces a musí se řádně posoudit, jestli se jedná či nejedná o takzvanou nedovolenou podporu. Takže není možné jen tak vystřelit, dáme tam peníze a těšme se na to, že Česká pošta bude zachráněna. Je to zcela zjevný důsledek toho, jak amatérsky se přistupuje k řízení takto strategických státních institucí, a jde to zcela jednoznačně za touto vládou. Děkuji.